Čau, vidíme se u tohohle videa, no a v dnešním videu se podíváme na myšáček SMP má talent. Nebo spíš nemá, no to uvidíme ve videu. Takže dejte like, odběr a může být rovnou na to. Vítám vás u myšáček SMP má talent. Takže... Já... Jak kokot musí do toho hovoriť? No takže dneska tady ukážete své skilly, zaspíváte nám nebo zatančíte, ale nesmí to být nic prostýho. No jako první šel Dadouš. Čau. Ahoj Darouši. No Darouši, co tady budeš dělat? Dneska vám představím můj nový produkt. Produkt? Dobře. Pozor, ty mléko přesně pro každého, lebo to jsme už dát do cerálí. No, je to velmi zdravé mléko a potřebujeme teraz jedného otroka, který by to přišel. No píče, vypij to. Jo, tak tam jste geniální. Zaslouží bagr. Můžu to taky otestovat? Kluně, mám ještě jedno nahradné. Je velmi dobré. Voňavé. No fuj, to je hnus. Píče, pocárná. To jsem vyrábal týždně s nějakou asiatkou, která byla v Žilině. Jdeš mě jak na vás chodím harmin push. Dobře. Jdeš. And you to make system blow. Welcome to the new age. To the new age. Welcome to the new age. To the new age. Oh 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 oh. Tak jo, stačí. Už to bylo fakt dobrý, ale. Okej, 10 z 10, ano. Jo, čau, hele, já vám chci ukázat mé zpívací skilly, jo. Myslím si, že na to mám talent, jo. A vybral jsem si, mám jako svýho autora, asi nejlepšího musicala. Takže já bych teda rád zaspíval s doprovodem teda jeho. Tady dostaneš copyright, takže good luck, jo. Takže, dobrá, tak můžeme začít teda, jo. Není to cringe, vůbec to není cringe, vůbec. A dáme bez tebe nikdy nebude. Ty nemáš to tam si kdo nikdy správný rodiče. Kdyby ses narodil líp, kdyby ses zarobil víc. Chceš líp, ty nemáš ani peru. Není krát, že to je trůd. Ale když vidím vás, tak jsem rád, že jdu tou cestou svou, jsou to hodiny práce. Ty, Zande nějaký, já ti dám 9,5. Buď Zandáš nějaký taneček, máš 10. Hej, mají papa už ty. Jo, tak můžu, počkej, tak můžu si k tomu pustit jo. Song. Ano. Move it, I like to move it, yeah, like it. I like to move it, move it, I like to move it, move it. I like to move it, move it, yeah, like it. I like to move it, move it. Všichni skončili díře, my za námi vidíme lítat, záhadný UFO talíře, ale nevidíme, co bude zítra. Všichni skončili díře, my za námi vidíme lítat, záhadný UFO talíře, ale nevidíme, co bude zítra. Já bych jako, nebylo to moc originální a na začátku, no, na začátku nebylo moc v pohybě. Mám teda dát ještě druhou, No. Nedávej, ale v pohodě. Jako, to bude hafo. Dávám ti 8,5 z 10. Zlatý patr. Možná 9, ale prostě chyběly mi tam ty jako, pohyby na začátku. Já jdu, kámo, já jdu dneska jako dost málo, já jdu dneska dolů a to bude tak 5, no. Okay. Já si myslím, že písnička je jedna z nejvíc očekávaných písniček, co jsem tady čekal, no. Okay, dobře, tak teďka všichni, co dostali 10, nastupte. Tohle jsou 3 výherce. Písniku, co jsi zpíval? Skau. Okej, okay, Vinty, co jsi zpíval? Já jsem zpíval Limity od Kaimiho. Okej, okay, Rainen, co jsi zpíval? Deactivate. Okej, okay, Vinty to měl taky má tady, super. Má tady ale 5, počkej, má tady 4 lidi.
mojho psa, moje papoušky a mě. Ok, dejme tomu. A tady no, je Rain. No. Rain byl odvážný, takže získal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No, tady ještě nekončíme. Já jsem se totiž s Rainem domluvil, že půjdeme zabít Tyslíka a získáme nějaký ty věci navíc. Au. Dva. Jedna. Ale ještě, hituj mě, nejde. Hituj mě. Ok. Tak. Tak jo, 3, 2, 1, teď. Ježiši. Máme ho! GG!